On tam prostě vytáhne to péro a zase zalítne. Čere, přesně tam psa, ty obrovský péra. To je hrozný, proč tam jsou ty péra? Proč tam jsou zase ty gigantický kokoty? Ty vážně to musím banovat sám? A dost. Proč tam vždycky někdo prostě musí dát to obrovský žilnatý péro? V životě jsem to neviděl, až dneska jsem viděl v chatu ty prostě ty velký péra. Já ti ukážu takový péro. Nikdy jsem se a další tam byl. Viděl jsem mrtvolu, ta mrtvola se pohnula. Neviděl jsem to. Mají, takhle ta mrtvola, takhle křuknula krkem a podívala se na mě. Skvělá polévka, paní. Harty, děkuju za toho Prima, děkuju moc, děkuju. Čili kolik máme subs? 7800? Ne, 8150? 7800 nemůže být, když jsme slavili 8000. To dává smysl. Vojta už je drunk. Pauli, ještě jednou napíš, že jsem drunk a dostaneš permaban na tady ten kanál. Vojta je hrozně drunk, to je na sračku. Nejsem, jak na sračku? Já se tady snažím ty vole dělat nějaký content, dělat nějaký hry. Co jsi řekl, ty koko, co jsi řekl? A Vojtěch tady je úplně na mrdku, ty vole. Já se koukám na ty velký péra. Takhle tady Vojtěch a já tady se snažím ty vole dělat nějaké normální věci. Doslova nikdo v tomhle chatu s tebou nesouhlasí. Cože, se mnou. Ty, co s tebou souhlasí, by napsali jedničku, ty, co souhlasí se mnou, by napsali dvojku. Všichni se mnou souhlasí, jak no. Já se tady snažím dělat normální, absolutně super totální show, výbornou. Proč tam je tolik jedniček do prdele? Ty, což tady ožrlá sračka, která mě nenechá vypnout tuhle hru. A ještě mě ani jednou neumřela postava. Pš, nikomu z nás neumřela postava. Ty... tam jsou ty velký péra v tom chatu. Já nevím, proč jsou ty žilnatý péra v tom chatu. Protože o tom mluvíš a každý si pak skopíruje toho žilnatýho čuráka a pošle ho tam. Je tam zase tam problik. On prostě, ale to je jak ve Fight Clubu, jak Tyler Durden dá na tu pásku prostě v tom kině. Na jeden frame tam dá velký žilnatý péro a pak ty děti v tom kině to vidějí. Když jdou na Sněhurku, tak zrovna když Sněhurka má být obživená, tak tam prostě problikne žilnatý péro. A nikdo ho nepřistihne, protože je kolibří. On tam prostě vytáhne to péro a zase zalítne. Takový trauma dětský. No, přesně tak. No, taky ťukáš na svítní Sněhurku. Hele, teďko se ta mrtvola otočila. Držubu. Teďko se otočila ta mrtvola. Kam drž kurva hubu. Já už na tohle nemám. Já nemám na tenhle ten stream. Tam zase probliklo další tyhle, další černý žilnatý čurák, skvělý. A ono to nejde, ono, chápeš, že to nejde banovat okamžitě. Zastal a teďka 20 konce. Já to nemám. To péro tam vždycky blikne a ono jde zabanovat rychlejš. Hraje radši dál. Já už na to nemám. Nemáš na to? Já myslel, že už to dohráš konečně. Kam já se tady snažím soustředit na tu hororovou atmosféru. A jediné, co se soustředím, jsou žilnatý péra v chatu. Tak proč ti nejdou ty jumpscary, ti tolik nejdou. Ty jumpscary mi nejdou, protože vždycky, když si něco zmáčkal, tak vidím akorát čuráky. Vidíš akorát péro. A dost, čene, seru na to ty vole, a dost tady s těma dykama. Mají banuju celý chat. Zabanuju chat. Normálně, jako děkuju za ty suby, děkuju za všechno, ale všechny vás teďka zmanuju. Čere, děkuju za ty suby a všechno, ale v moment, kdy prostě se tady objeví velký péro a nebude to za 5 kilo, tak ho banuju. Prostě všechny ty... Co děláš? Jsi se zadusil pérem? Počkej, já to s tebe vyklepu. Ty jsi debil. Prej v momentě, kdy tady nebude velký péro za 5 kilo, tak ho banuju. Jako když bude za 5 kilo, tak vám ho tady ukážu, ale... Tak nemůžeš ty vole vypnout, nemůžeš vypnout cokoliv, co přijde za 500. Ty jsi takový debil. Jako když bude tady, pošlete 5 kilo a pošlete péro, tak je to v pořádku. A když pošlete péro bez toho 5 kila, tak vás normálně zabanuju, vy smrdí. To je logika, ty vole. Já už to nemám na tohle stream. Do prdele. Hoj, Radovane, ty hraješ ty? Čum? Teďka hraju já. Co jsem udělal?
Já vám ukážu zábavu. Konečně hraje ten brejletý typ, který byl celou dobu zavřený na té rybářské lodi. Chat Radovan hraje Pogchamp. Chci vidět Pogchampy v chatu. Já nevím, co je Pogchampa, no. Ale... To je jako to je ten Asiat, co dělá tady Western Face. Co je, vole? Ty jsi takový debíl. Jak debíle? Ty koko, ty vole. To je debíl. Děláš si prdel. Ty vole. Co je to, co je to Pogchampa? Co je to Pogchampa? Co je takový Asiat, co dělá? Jak mi to ještě ukázal, ty vole? To je takový debil. Co je to Pogchampa? Vietnamec. A dost, moje. Čerej moment, my tady musíme mít menší, musíme tady mít menší interní poradu. Na Pogchampu. Au, au. Tak ty jsi debil. Proč to ukazuješ? Co je au, ajs? Moje rameno. Co je to Pogchampa? Já se sebou končím. To je fakt dement. S kým to tady spolupracuju? Kámo, já říkám. Ty vole, já říkám. Já, který představuju tady vietnamskýho Pogchampa. Ha, tak já říkám. Ne. Ty si říkej, co chceš, ty vole. Tebe už nikdo nebere vážně. Ne, já jsem říkal, že Pogchamp je prostě... Já jsem říkal, že Pogchamp. Ha, Vietnamec. Ne, já jsem říkal. Já jsem říkal, že Pogchamp je prostě takový Asiat, co dělá. Ne, předtím jsem dělal. To je takový Asiat, co dělá. Já končím. Musíš se už uklidnit. Ráďo. Ráďo, nemusíš přistírat. Hele, nemusíš přistírat. Ty nepřišel žádnej velký. Já jsem totálně v pořádku. Nepřišel žádnej velký donate. Nemusíš přistírat. Já nepotřebuji donate, já mi stačí ten tvůj křicht. Zen Master. Teďka hraju já. Ty jsi takový dement, ty vole. Teďka hraju já. Au! Děláš si prdel. Tam to bolí. Jo. Ano. Můžete se uklidnit. Jo, pardon, my už to sklidníme. Spadnu ze židle. Jo, jsem byl schozen. Ne, nebyl schozen, spadnu. Já slyším i porel, slyším i přesluchá. Aha, sorry. Takže vás slyší i sousedí. Jo. Pardon. Tyvo, to je zase na dřepy tady to. Můžeš mi říct, co děláš na zemi? Jo. Takže já ti vyndám tu židli. Tak. Dobrý. Žubu.
Já se z toho poseru. Taký krok, takový kokot, ten je neuvěřitelný. Ty vole, to bolí. Ty jsi mě proštěl tak, až jsem spadl ze židle. Skvělá polévka, paníka. Podku, ty vole, že jsem se převrátil. A dost, ty vole. Tak to je špatný. No, relax, pšš, se mi potichu, pšš. No tak, v klidu. Ty vole, no už dobrý, už jsme live. Action is coming. Prepana pakčována. Pakčována. Kurva, ty vole, já už toho mám dost. Proč chceš vypnout mic? Aha, ty chceš mít seriózní debatu, no, povídej. Ráďo, já vím, že jsem tě jenom sejmul tvrdě. Tak, ale fakt jako blbě hodně. Včera je Radovan je mrtvý. Radovan je mrtvý. Dostal takovou ránu. Tyhle to už nevím, jaký hodně blbý. Že je mrtvý. Opustil nás Radovan. F pro Radovana. Skonal. Přispějte mu na nové jaja. No, jaja. To v pohodě, hele, v klidu, sedni si tady, lehni si. Já si lehnu s tebou, Ráďo. To je dobrý. Já si lehnu tady. Já si sednu a jdu hrát. OK, teďko máš ty kolo. Já vím. Až to, že ta hra padnula. OK. Byla to velká sranda, ale... Byla to taková sranda, až si z toho, ty vole, doma je slednu. No má. Radovan nás opustil ve věku nedožitých 25 let. Já jsem Kurt Cobain. Jsi Kurt Cobain. Až to, že Kurt Cobain umřel na brokovnici a ne na ránu do péra. Ale taky to bylo ráno. Radovan dostal velkým černým žilnatým pérem, pak dostane od Viet Konga. Dobrý je to už. Jen jsem otáhal trošku. Protože bosa presi nestihla oblíct. Štětka. Je to štětka. Je to čupka, normálně. Je to laciná děva. Svině tady ty vole cajdá prostě po lodi, kde by se mohla kdykoliv říznout a dostat tuberkulózu. A ona, aby prostě potěšila to mužský publikum tím, že... Ukazuje holé pracky. Je to, já jsem znechucen normálně těma ženštinama. No, ale se nikoho nevzrušuje, vypadně. To vzrušuje. Ty jsi celý zrušil. Tak. Teda chci říct tetanus, pardon, ne tuberu, tetanus. Pardon.